Ten byt je 4 plus KK, 115 metrů čtverečních. Vzniknul sloučením dvou single bytů dohromady. Všechny místnosti tady mají implementovaný takovýhle kolejnice tady ve stropě. Balkóny jsou další 26 metrů čtverečních. Ten byt je v hodně minimalistickém stylu. Co ještě? Ještě cena. Čau, vítám vás u dnešního videa. Dneska se podíváme do bytu, který vzniknul spojením dvou samostatných bytů. A celý kompletně je zařízený a navržený od designového studia. Takže to bude stát za to. Byt, do kterého se dneska jdeme podívat, se nachází na pomezí Libně a Troj. Z místa, ze kterého jsem vycházel, to bylo nejrychlejší metrem linkou C a vystoupil jsem na zastávce Koblisy. Následovat má 12 minut chůze pěšky, což mi dává celkem dostatečný čas na to, abych se podíval, jak to tady v okolí vypadá. Samozřejmě jsou ale i bližší zastávky, a to jak tramvajový, tak autobusový. Pokud budete mít psa, budete si pravděpodobně muset obstarat nějaký vlastní, ideálně biologicky rozložitelný igelitový sáčky, protože zkušený pejskař ví, že sebrat bobek těma papírovejma je někdy celkem boj. Teď jsme vstoupili do sportovního parku Rokoska, který nabízí spoustu využití. Venkovní minifitko, asfaltku na inline brusle, anebo třeba pinčesový stůl. No a touhletou dlouhou ulicí se konečně dostáváme na její konec před dům, kterým je byt, do kterého se dneska jdeme podívat. Za celou tu dobu jsem od metra potkal jenom jednu restauraci, jeden podnik, ale tady přichází velké překvapení. Je tady i restaurace, hotel, wellness a dokonce i bowling a adventure golf. No a tohle se nachází hned vedle toho našeho domu. Takže hlad mít rozhodně nebudete. Teď tady zrovna za mnou něco řežou v rámci rekonstrukce, která se odehrává v domě vedle, takže se omlouvám za ruch, ale snad tomu bude rozumět. Velká výhoda je, že tady na ulici nejsou modré zóny. To znamená, že nemusíte řešit parkovací kartu a můžete tady vy i vaše návštěvy úplně libovolně parkovat, kde chcete. Samozřejmě v rámci nemovitosti je k dispozici garážové stání, ale pokud byste měli víc aut, je tady ta možnost zcela zdarma. Jsme v ulici nad Rokoskou, máme tady pěkně zrekonstruovaný byt, kompletně teda je to spojení dvou bytových jednotek do jedné velký. Máme tady nějakých 120 metrů čtverečních, k tomu máme terasu, balkon, garážový stání, možnost nějakého dalšího stání. Tak se mrkněte. Když vstoupíme do té vstupní haly, tak první, co vidíme, je tenhle ten krásný dřevěný botník, který teda vypadá, že se do něj moc bot nevejde. Ale zdání klame. Vidíme, že bod se tam vejde až. Když odsuneme tenhle ten taburet, tak máme před sebou další obrovskou skříň, která není na oblečení, ale taky na boty. Než budete odcházet z bytu na večírek, tak se samozřejmě musíte podívat, jak vypadáte, a k tomu tady slouží tohleto obrovské zrcadlo. Pro návštěvy tady pak máme tenhle ten stojan na kabáty, na ramínkama. Když se z té vstupní haly vydáme sem doprava, do této pravé části, tak dojdeme do hlavní místnosti celého bytu, obývací pokoj s kuchyňským koutem. Tohle je přesně ten typ obývacího pokoje, ve kterém budete chtít trávit co nejvíc času, protože je vzdušný, a to nejenom díky té bílé barvě, bílé podlaze, bílým stěnám a bílým prvkům, ale i díky tomu, že z obou stran máte obrovský okna až k zemi. No a tím samozřejmě i spoustu světla. Strašně se mi líbí, že ten byt je designovaný tak, aby působil jako jeden celek. Že to je všechno dělaný na míru a s nějakým citem. Ten byt je v hodně minimalistickém stylu. Má bílé doplňky, bílé stěny, bílé skříně, bílý strop, ale zároveň, aby ten minimalismus byl trochu rozbouraný, tak je tady spousta barevných prvků, jako třeba právě tyhle ty obrazy,
Samozřejmě, jakmile naplníte tuhle tu knihovnu, tak to bude ještě více barevnější. To samý knihovna tady. Kuchyňský kout je hodně specifický a to nejenom tím vizuálem, ale tou praktičností. Je tady dřez, který je integrovaný přímo v té desce, takže to je z jednoho jediného kusu. Žádný štěrbiny, do kterých by se vám dostávaly nečistoty. Máme tady skleněnou varnou desku od stejné značky, pak máme troubu. Dokonce je tady skrytá malá myčka nárobí. Tady máme jednu zásuvku, druhou zásuvku. No a pak obrovskou skříň, která má v sobě spoustu úložního prostoru. Ten první, méně zajímavý, je hned tady na kraji, obsahuje několik šuplíků. Ta druhá je mnohem zajímavější, a to tím, že má takovýhle prostor, který se dá plně otevřít a klidně nechat otevřené, aniž by vám tady překáželi otevřený dvířka. Aktuálně tady mikrovlnná trouba, dřevěné zásuvky na třeba koření nebo nějaké drobnosti a tady si dokážu představit, že by mohl být třeba kávovar. No a v té třetí skříni dle očekávání najdeme ledničku. No a aby toho nebylo málo, tak tohleto tady není jediný úložný prostor. Je ještě pak z této strany linky. Všechny tyhle ty skřínky, které se otevírají tím, že se takhle mačká, mají to otevírání celkem dost citlivý. Několikrát už se mi tady během natáčení stalo, že jsem se o něco opřel, že jsem se někam nahybal přes tu linku a ty skřínky se mi automaticky sami otevřely. Což v praxi pak může být trošku otravný. Majitelka údajně nemá ráda digestoře, tak se rozhodla ten odtah par, který je velmi důležitý, vymyslet takovýmhle elegantním, opět minimalistickým řešením. A myslím si, že tenhle vypínač by to měl spustit. Celý byt a všechny místnosti tady mají implementovaný takovýhle kolejnice tady ve stropě, který umožňují to, že si pak třeba zrovna ten kuchyňský kout nějak jako fyzicky bariéru tím závěsem oddělíte od toho obývacího pokoje. Kdybyste třeba nechtěli, aby lidi, kteří sedí v tom obývacím pokoji, byli rušeni tím, že vy tady třeba zrovna vaříte. Je zajímavý, že ta kolejnice, která vede tady od té kuchyně s tím závěsem, je v jednom kuse až tady k těm závěsům před ten balkon, před ta okna. To znamená, že vy stejný závěsy můžete použít v té kuchyni, pokud si je tam prostě dovezete. Kromě toho, že tady v tom obývacím pokoji a vlastně celém bytě jsou umístěny tyhle ty hezký umělecký díla, jako třeba obrazy, tak jsou tady i tyhle ty netradiční prvky, jako třeba tohleto skleněné světlo. Podle mě to má takový jako dvojí efekt, nejenom estetický a vizuální, ale zároveň i praktický, protože znemožňuje tomu, aby sousedi, kteří budou sedět třeba tady na té terase, na těch balkónech, koukali sem k vám a zároveň samozřejmě, aby když vy tady budete ležet, aby vás nerušilo to, že tam někdo bude grilovat. Co je taky hodně důležitý, že ta podlaha v sobě nese podlahový vytápění. Nevidíte tady v žádné místnosti žádný radiátor pod oknem, nikde žádný mřížky, nic takového. Všechno je to umístěné v podlaze ve všech místnostech stejně. To je obrovská výhoda. Nejenom z toho estetického hlediska, ale že vám prostě teplo stává ty podlahy tady jako všude. V dnešní době už to možná není ani tak důležitý, protože od sledování klasické televize se tak trošku jako opouští. Ale tady v obýváku televize není a ani nevidím, kde jakoby na ní měl být správný prostor. Protože sedací souprava je tady jedna za mnou, na druhé straně je další, ale kam dá televizi? Tady je knihovna, tady je obraz, tady jsou okna, jestli tam to nedává smysl, tady jsou opět obrazy, sedačka, kam s televizí? Napište mi do komentáře, kam byste v tomto prostoru umístili televizi vy a jestli vůbec. Z obývacího pokoje se podíváme na první balkón, který má nádherný výhled tady do té zeleně, do toho parku, s tím, že tohleto si troufám říct, že budou možná i ovocný stromy. Samozřejmě vidíte sem k sousedům a vidíte i k sousedům, které jsou tady pod váma. Tím, že se celkem blízko nachází ta ulice v Holešovičkách, ta hlavní silnice, která vede do tunelu Blanka, do centra Prahy a samozřejmě z Prahy na Ústí a tak dále, tak tady není ku podivu takový hluk. Čekal jsem, že to bude slyšet mnohem víc. Jako nějaký auta slyším, ale není to tak hrozný. Rozhodně to není rušivý. Když se podíváme tady za roh, tohle vypadá, že je nějaká konstrukce k nějakému sezení. Další sezení najdeme tady. Tady z té části balkónu vidíme do té restaurace, respektive na její vchod a vidíme na tu ulici, kterou jsme se sem dostali a kde případně může parkovat návštěva, která sem za váma přijede.
balkónu se přesuneme do dětského pokoje. Obrovská pracovní deska, na který se dá nejenom pracovat, ale samozřejmě i odkládat spousta věcí, hraček nebo školních potřeb, televize, úložní prostory, police na knížky, další úložný prostor tady pod oknem, velká postel a druhá postel, ať už pro sourozence, anebo případně pro návštěvy. Tyhle ty mádla jsou na moje prsty trošku moc malý, musím se hodně zapřít, abych je otevřel, ale myslím si, že to je o zvyku. Nejsou mačkací, jsou vytahávací. Dětský pokoj vstup na balkon nemá, ten má pouze okna. Ale myslím si, že z bezpečnostních důvodů je to možná lepší. Hned naproti tomu dětskému pokoji je první koupelna, která disponuje umyvadlem, sprchovým koutem, tohleto. Samozřejmě to je taky pračka, která je skrytá za touhletou skleněnou zástěnou. Je vymyšlená tak, že buď skrývá pračku, anebo může zakrývat vás, když se sprchujete. Z dětského pokoje tady napravo a z koupelny nalevo se přesouváme do další místnosti. Podle toho stolku tady, který je na nějaký šperky a těch obrovských vestavěných skříní, to vypadá, že původní majitelka tuhletu místnost využívala jako šatnu. Což samozřejmě můžete i vy. Protože to je šatna, ve který byste se asi chtěli převlíkat. Ona je takhle otevřená do všech těch ostatních místností. Tak můžete si pomocí tohoto závěsu udělat soukromí. No a hned naproti týhle tý šatně můžeme najít záchod a druhou koupelnu. Záchod je celkem obyčejný, tady asi není co ukazovat. A zajímavější je mnohem ta koupelna, protože tady se myslelo zase na to, aby to všechno hrálo v jednom toho duchu celého toho bytu. A je tady takovýhle obrovský, dlouhý, táhlý umyvadlo, který vlastně paralelně pod sebou má úplně stejnou polici. A tím, že to není nový byt, ale už je používán, tak je tady vidět spousta věcí, které na první pohled nevypadají dobře a na druhou stranu nejsou nějak extra náročně opravitelný. Třeba jako je tato prasklá podlaha, případně sama kuchyňská deska, která na sobě má několik prasklin, jako třeba tady, tady. Hlavně vlastně okolo té sklení desky, tak já nevím, jestli to nějak špatně zasadili. Je to speciální druh kamene, který lze zbrousit a ta deska bude vypadat úplně jako nová. Tady máme taky trošku větší prasklinu v podlaze. Stejně tak tady. Je to vždycky u těch vstupů do nových místností, takže tam asi kde se to nějak jako napojovalo. No a poslední místnost je ložnice, které dominuje tahle ta postel. Teď teda aktuálně i tenhle ten obraz, který je tady opřený. A pak samozřejmě ta obrovská vestavěná stěna. Hned vedle postele vidíme spoustu úložního prostoru. Ať už na to klasický klikací otvírání tady nahoře, anebo pak na takový zajímavý způsob otevírání tady dole. V ložnici samozřejmě nemůže chybět takovýhle obrovský zrcadlo, který má takový zajímavý skleněný, a není to sklo, je to plexisklo pravděpodobně. Vzhledem k tomu, že tady vidím tyhle ty šrouby a hmožděnky, to zrcadlo má být pověšený na stěně. No a jak jsem zmiňoval, je tady ta obrovská vestavěná skříň, která se otevírá stejným způsobem jako ty skříňky tam naproti. S tím, že je tady ještě možnost ty dveře libovolně posouvat a nechat je úplně zcela otevřený třeba na jedné straně. Ty skříně je i vypínač, který ale teď aktuálně nic nedělá. No a na začátku bylo zmíněno, že tady není jenom jeden balkon, ale že tady jsou dva. A teď je ta chvíle, kdy se dostáváme k tomu druhému. Má výhled na parkovací stání tady ve vnitru bloku, na balkony jiných lidí a na ten barák, který teď právě finišou a dodělávají, proto je tady občas trošku hluk. Je tady připravený sezení, takže na ranní kávu nebo třeba čtení novin. No a tím, že jsou tady dva balkony, tak se nabízí otázka bezpečnosti. Já si myslím, že to je dostatečně vysoko, aby sem nevlezl jen tak někdo. Samozřejmě pokud se najde nějaký Spider-Man, tak by vylezl pravděpodobně i tady do třetího, čtvrtého patra. Tohle je taková výška, že sem nevleze jen tak někdo. Ani nemá jak, není tady žádný hromosfot, okap, nic takového. A pokud by vám jako stínění nestačily tedy ty závěsy, tak máte možnost ještě vnitřních rolet. Světlo, světlo, světlo. A, rolety. OK, tohle to je všechno. Jedna, dvě, tři. Tak si to pěkně shrneme.
Ten byt je 4+KK, podlahová plocha je 115 metrů čtverečních, ty dva balkóny dohromady mají 26 metrů čtverečních, dohromady teda 141 metrů čtverečních. Jsou tady 4 ložnice, jasně, 2 koupelny, vzniknul sloučením dvou single bytů dohromady, je ve druhém patře, součástí prodeje garážový stání. A co ještě? Aktuálně se prodává za 15 milionů 990 tisíc korun. Pokud byste si chtěli domluvit prohlídku, nebo by vás zajímaly další informace, případně byste chtěli byt rovnou koupit, kontaktujte Artema, odkaz na jeho stránky najdete pod tímhletím videem. Samozřejmě díky Artemovi a Remaxu, že mi umožnili tady v tom bytě natáčet a u dalšího videa zase. Čau.